Hemkustla kromě vynikajících zavíráků vyrábí i tyhle zvláštní, kompaktní a krásný pevný nože. Samozřejmě okamžitě se nabízející k dennímu nošení, protože tohle je v podstatě velikost normálního EDC zavíráku. Ještě bych řekl, že díky tomu, že tam nejsou nějaký pohyblivé části a to, co je nutné k zavírání a otvírání nože, tak je mnohem lehčí, kompaktnější a s tím velice příjemným koženým pouzdrem se okamžitě nabízí k efektivnímu dennímu nošení. Je to krasavec.